Zalakároš leží v jihozápadní části Maďarska nedaleko Balatonu. Toto městečko s 800letou minulostí proslavili teprve ve 20. století účinné termální prameny. Výborné podmínky pro wellness i léčebné pobyty v Zalakároši vytvářejí centrálně položené lázně Granit se soustavou vnitřních i venkovních bazénů a wellness služeb. V lázních se používá léčivá a termální voda z více pramenů o různých teplotách. Termální voda o teplotě 96 stupňů Celsia se používá k léčebným účelům, zatímco termální voda 53 stupňů Celsia teplá se využívá k plnění bazénu, pro které je různě ochlazována. Léčivá termální voda vybírá z hloubky asi 2000 metrů, její prameny poskytují léčivou vodu jodového a bromového charakteru a mají ze všech maďarských lázeňských vod nejvyšší obsah fluoru. Zalakárošská léčivá voda je v evropském měřítku velmi ojedinělá a unikátní. Je vhodná pro léčení pooperačních stavů, pro léčení nemocí pohybového ústrojí, pro rehabilitace a je účinná při léčení chronických gynekologických potíží, ale další aplikace zahrnují také dásňové spreje a uhlíkato-parafinové lázně. Příjemný hotel Freja poskytuje výborné podmínky pro relaxační pobyty v malebném lázeňském městečku Zalakároš. Nabízí kvalitní ubytování v příjemně zařízených dvoulůžkových pokojích s vlastní koupelnou a WC, televizí, minibarem, telefonem a balkonem. Hotel Freja je přímo propojen chodbou s lázeňským areálem, do kterého mají hosté ubytovaní v hotelu Freja volný vstup po celou dobu svého pobytu. Stravování je hostům v hotelu Freja poskytováno v hotelové restauraci, snídaně i večeře formou bufetu. Příjemné posezení nabízí hostům hotelový bar a kavárna. Zalavár je obec v Maďarsku v Zalské župě. Nachází se 9 km jihozápadně od Balatonu. Mezi lety 839 až 847 zde nitranský kníže Pribina vybudoval hradiště Blatnohrad, které se stalo centrem blatenského knížectví. Roku 840 tu byl postavený první kostel. Za vlády Pribinova syna Kocela se v létě roku 867 na dvoře Blatnohradu krátce zdrželi Cyril a Metoděj, kteří byli na cestě z Velké Moravy k papeži do Říma. Okolo roku 900 dobyli místo Maďaři. Roku 1019 zde byla postavena nová bazilika a benediktínský klášter. Hevíz je město v jihozápadním Maďarsku, ležící v okrese Kečtély v župě Zala. Žije zde tu zhruba 4,5 tisíce obyvatel. Známé Hevízské termální jezero je druhým největším biologicky aktivním přírodním termálním jezerem světa. Má rozlohu 4,4 hektaru a je napájeno z hloubky 38 metrů termálním pramenem, obsahujícím sloučeniny síry, rádia a nerostných látek. Přítok je tak mohutný, že se celý obsah jezera během 48 hodin zcela vymění. Voda Hevízského jezera je stejnou měrou bohatá na rozpustné i plynné složky a obsahuje v sobě tak příznivé vlastnosti uhličitých, sírných, magnéziových, uhličitanových a mírně radioaktivních léčivých pramenů. Voda je v zimě 23 až 25 stupňů Celsia teplá, v létě dosahuje až 33 až 36 stupňů Celsia.